Další super nápad, vypadneme z města. Vezem to na západ, bezpasová cesta. Cíl polární výpravy, koupit rybu betu. Porušit všechny zákazy a natřít to světu. Ryba bety, ryba bubla, ignorace, plout, víš, kubla. V Londýně si na nás počká, snad se naše kráska dočká. Bez peněz a občanky u Carrefouru stopujem. Červánkové bochánky, nákladák si blokujem. Sokinka se vykloní, kudrnatá hříva. Kam to bude zlatíčka? Rovnou do Londýna. Dál nás vede pouze sen. Teď to vzdávat nebudem. Nezdí přímo dál, musíme sami. Jak se dostat přes La Manche? No, doplavek dáme. Sem tam trajekt, mořská voda, manikúro je těžko dát. Ryba bety, ryba bubla, ignorace, plout, víš, kubla. Bublu v pixle odnášíme, co bude pak? Co bude pak? Co bude pak? Netuším.